Takže čo lidi, tohleto je druhá část videa druhého dílu My Mining Empire. Toto je druhá část, protože se mi to trošku pokazilo. No, nechtěli vědět, co se mi stalo. Získal jsem mezi tím 3 Crystal Sphere, už mám 3, jo. Nějakou chvilku jsem tady gamblil, ani nemoc dlouho. Ani moc dlouho jsem negamblil. No, tak tady to je druhý díl. V tomto díle chci otevřít všechny tady ty sféry. Tady ten druhý díl bude mít třeba 3-4 minuty. Takže jdu chvilku asi gamblit. Potom vám ukážu, co jsem třeba vygamblil, nebo co jsem získal, nebo co se mezi tím stalo. A potom s vámi ozvu zase. Tak zatím. Teď jsem nějakým záhadným způsobem získal 4. sféru, ani nevím jak. Koupím rovnou tady tu Void Star, vypadá to. A já nevím, jak jsem získal teďka tu 4. Já jsem jen tak tady prostě gamblil, jo. Já jsem trochu něco vygamblil. A prostě se mi tady spovolila tady jedna Crystal Sféra. No to je ono. Dobrý. Tak já jdu teďka prodávat tady ty věci, co jsem otevřela, nevím jak. Takže nejlepší, co jsem z toho všeho bordelu asi otevřel, tak bylo buď tady ten Emerald, který dá 200, nebo asi 3 nebo 4 platinum. Nebo je tady ten Mithr, který dá 100. Tak já jdu prodávat, to je na tom ta nejvíc spokojivá část. Peníze přibývají ale pomalu, ale to mi vůbec nevadí, hlavně, že to přibývá. Ty NPCčka se prodávají kolem mililitru, takže pohoda. Co to dává blud? No, Emerald, hustý, dík. Díky. Za 12 000. Díky, brácho. Hej. Co mi to dáváš? Co jako děláš? Hej. Co máš jako... Co jako myslíš? Dobrý. Tak. Jdu otevírat jednu sféru. Prosím něco dobrýho. To si děláš prda. Si děláš srandu. Chci říct, že jsem tady čekal jako plný idiot 15 minut na to, abych otevřel takovýhle bordel, jo. Dobře, jak myslíte? Dobře. Mně to nevadí. Já si klidně tady počkám další 1,5 minuty na další. Dobrý, tak až budu mít další tady tu sféru, jak se vám ozvu. Tak, je to tady. Posledních 40 vteřin bych měl 2. Wow. Hustý. Teďka vůbec nevím, co se tady dělal. Jsem teďka byl ve druhé místnosti a teďka se tady spalo třeba za 10 miliard. Kdo ví. Index. Jak vypadá můj index? No. Nevím. Já mám... Nechci říct, že já mám nejlepší věc ze hry. Nejlepší věc ze hry. Jasný. Jo, jasný. Chápu. Mám legendárního, na něm určitě mám tady z toho. Vždyckého. Reliky. Co diamond? Dobrý. Já se jdu podívat, co je v těch relikách, mezi tím, co tam byl ještě tam ten jeden, za 40 vteřin. Tak, co pak máme v relikách? Já nakoupím asi všechny. Nevím proč, jen tak. Je tedy za 100 milionů jeden. Jasný. By mě zajímalo, jestli tady ty reliky se stakujou. Podle mě ne. Asi ne. Dobrý, jaká jde otevírat? Tak první. Ajajaj. No, nevím. Jako je to dobrý, je to asi můj nejlepší. Jo, je to můj nejlepší manažer.
A teďka ten druhý. Zase. No to mě Dobrý. No, tak to je fakt skvělý, vole. Aspoň mi bylo tohleto, vole. No, tak to je skvělý, vole. Mám radost. Plný praso vypadlo. Dobrý. Tak to jsem si zaotevíral. Mám strašnou radost, že mi padlo úplně nic. Že jo? Mám radost z toho, že mi padlo nic. Nevím. Dobrý, tak. Nemám nic dobrýho z té otevíračky. Dobrý, tak to mám radost. Dobře, tak já tady jdu počkat ještě 6 minut a 25 vteřin. Pak s vámi ozvu. Pokud se vzpomenete dobrýho, tak já s vámi ozvu. Tak zatím. Aspoň něco. Ne. Dobrý. Aspoň něco. Něco. Upí. Aspoň tohleto. Okej. No nekecej. 10 milionů. Minus 10 mega. Jupí. Dobrý, já si tady pozbírám peníze a jdu zase nějakou chvilku lavkovat. No jupí, konečně štěstí. Štěstíčko na mý straně, jupí. No nic. A další 500k. Tak teďka už nereaguju na nic. Teď jdu jen čekat asi. Nebo já se počkám na tady ten Void Star, schválně co mi padne. Pojď. 4000! Na vteřinu. Pardon. Dobrý. Index. Počkej. Takže to čistě teoreticky můžu vyměnit za toto asi. Ne, nemůžu. Za to můžu vyměnit. Dobrý. Pohoda. Tak. Teď jdu asi vkovat na jedno. To! Za milion, jupí, Stellar Shard, jsem to neviděl. Jupí. Ještě tady to koupím do sbírky. Tak, pohoda. Jdu otevřít ještě toto. No, tak to je fakt skvělý. Tak to je výborný, no. Tak. Jdu znova čekat. O ty praso, co to je? 2 miliony. Damn. Pohoda. Za 10 milionů a za 2 miliony? Ne, nevadí, co aspoň. Nevadí. Ježiši Kriste. By nic neslyšeli. Takže. Vezmu si toto. Děkuju vám. Taky vám děkuju. Mám 100 milionů. Dobrý. Za... Jak dlouho je něco? Dobrý, už to tady mám. Dobrý. Prosím, něco dobrýho. Ne, ach jo. Dobrý, za 25 vteřin to mám další. Dobrý, pohoda. Škoda, že já to nemám, potřebuji ještě 5krát víc. Dobrý, škoda. Ale no tady to už mám. Tak pojď. Co děláš, prdě? Ach jo.
Takhle dám ty 2 krystalsféry. Toto mám za 8 minut, tohle za 1,5 minuty a toto za 5 minut. Ok, jasný, chápu. Dobrá. No nic, nestěl jsem tu krystalsféru, nevadí. Ty kráso! Golden Void Star za 2 miliony. Ty král. Dobrý, mám to. Za 4 vteřiny mám toto za 1 milion, ne, za 500 000. Tak pojď, prosím. Dobrý, nádhera. To jsem fakt chtěl. Dobrý. V příštím videu si otevřeme všechno toto a já ještě chvilku budu grindit po videu. Tak. Vezmu si ty peníze a ukončím video, takže doufám, že se vám video líbilo. Pokud jo, tak dejte like, odběr, sdílejte. A uvidíme se u dalšího díla. Příští video bude tentokrát z Geometry Dash, už mám vybraný level. Tak mějte se a zatím čau.